tomto díle jsme vyrazili na hřeben pohoří Chřiby, kterým se lidově říká Buchlovské hory, Buchlovské kopce nebo také Buchláky. Ty se nacházejí mezi Kyjovem a Otrokovicemi a náš dnešní výlet začneme v osadě Bunč, která je součástí obce Roštín. Z osady se vydáme po červené turistické trase, kde nás čeká několik výhledů, ať už ze skály, která se jmenuje Jeřabčina, anebo z rozhledny Brdok, u které náš výlet zakončíme. U osady se nachází pomník věnovaný partyzánské skupině Olga, který tu stojí od roku 1965. Před lesním penzionem Bunč stojí také vozík pro transport zeminy a budete se hodně divit, protože touto lokalitou měla vést dálnice. Dnes po tomto záměru Jana Antonína Bati zůstalo několik památek, které postupně při naší cestě budeme potkávat, jako například tento propustek. Ale to nebude rozhodně jediná vzpomínka na tento megalomanský projekt ze 30. let 20. století. Tak a naší první zastávkou a taky první vyhlídkou je Jeřabčina skála. No, není to krása? Jedná se o 3 hlavní skalní bloky. Největší skalní blok je zhruba 12 metrů vysoký. Název je velmi pravděpodobně odvozen od jeřabin, které rostou v bezprostřední okolí skály. A musíme uznat, že výhled je tu parádní. My pokračujeme dál po červené turistické trase, kde potkáváme další památky po rozestavěné dálnici Jana Antonína Bati, kterou také známe pod názvem Protektorátní dálnice. Tyto nedostavěné části pocházejí z druhé poloviny 30. let 20. století. Stavbu tehdy zkomplikovala druhá světová válka a komunistický převrat v únoru roku 1948 zastavil stavbu Baťovy dálnice definitivně. A právě opuštěné a zarůstající betonové části dálnice tvoří memento tohoto megalomanského projektu. Dokonce místní osadníci cestě, po které jsme vyrazili na tento výlet, neřeknou jinak než dálnice. Po cestě potkáváme přístřešek, kde máte i k dispozici ohniště. Buřtík k opečení si ale musíte donést vlastní. Po pár minutách se dostaneme k rozhledně Brdok, která stojí na stejnojmenném vrcholu v nadmořské výšce 587 metrů. Kamenná rozhledna z roku 2004 stojí na místě původní dřevěné vyhlídky, která byla odstraněna v 70. letech 20. století. Stavba nové kamenné rozhledny byla zahájena 28. října roku 2001 a slavnostně otevřena byla přesně o 3 roky později, to je 28. října roku 2004. A až zdoláte 99 schodů, tak se vám objeví tato krása.
takže uvidíte na Jeseníky, Beskydy, Malé a Bílé Karpaty, Malou Fatru nebo i při dobré viditelnosti dokonce na Alpy, dokonce krásně vidět i hrad Buchlov. Na založení rozhledny se podíleli tito pánové. Ale bez stavebního materiálu by to pochopitelně nešlo. Na stavbu byl použit pískovec z kamenolomu Žlutava a dubové dřevo z místních lesů. Pískovec na stavbu byl postupně vynášen dobrovolníky. Ještě se rozhledna pyšní jedním prvenstvím, a to, že se jedná o první kamennou rozhlednu postavenou na území Česka od 30. let 20. století. Autorem projektu je architekt Svatopluk Sládeček. Nutno ještě podotknout, že vstup na rozhlednu je zpoplatněn a otevírací dobu najdete na stránkách obce Kostelany. Takže doporučujeme si prověřit, jestli rozhledna je otevřená, abyste nebyli zklamáni, protože za ty výhledy to prostě stojí. A my se z Chřibu s vámi loučíme a uvidíme se zase za týden na dalším výletě.